sportu zdar a skialpinismu zvlášť. Zdravíme vás z Kletě, nejstarší české kamenné rozhledny. Pokud zrovna nesněží, je odtud nádherný výhled na Novohradské hory a taky velkou část Šumavy, od Krumlova až po Prachatice. Nic nepotěší duši horala víc, než když se může svobodně brouzdat po horách a vychutnávat si tu okolní nádheru, když je vidět a všudy přítomný klid. A proto jsme se rozhodli, že se na skialpech vydáme přes České hory. V 7 dílech vám představíme 7 pohoří a nabídneme dvoudenní túry, tak aby to bylo nejenom sportovní, ale taky kulturní zážitek. No a začínáme od západu na východ, takže dneska startujeme právě na Šumavě. Náš první výlet startujeme v Nové Peci a přes hory nebudeme chodit jenom tak. Jako vždycky pomůžeme dobré věci a budete-li chtít, přidejte se k nám. Pomocí aplikace EPP Pomáhej pohybem, kterou si můžete stáhnout do svého mobilního telefonu a při našich společných skialpinistických toulkách, budeme sbírat body na sportovní vybavení pro sportovní klub Jedličkova ústavu Praha, který je na horách, no jako doma. Sportovci z Jedle zvládají všechny možné i nemožné letní i zimní disciplíny. Ke všem sportům potřebují speciální výzbroj a my doufáme, že naším společným šlapáním po horách jim pohyb nejen na svahu pomůžeme ještě vylepšit. Zatím můžete trénovat. Až přijde ten správný čas, dáme vám vědět, kdy se v rámci EPP otevře projekt Sportovní klub Jedličkova ústavu Praha. A pak už půjdeme všichni v jedné stopě. A my také nebudeme zahálet. Vybalíme saky paky. A hurá na to. Není čas ztrácet čas, čeká nás dvoudenní putování po jednom z nejstarších pohoří Evropy, které nese hrdý starobylý název, který v překladu do jazyka současné češtiny znamená hluboké hvozdy. Auto necháváme tady v Nové Peci, cesta dál už vede jenom vláčkem. Jiná možnost, jak nastoupit na naši dnešní trasu, neexistuje. Jedeme do Nového údolí a odtud už hezky po svých až na Třístoličník. Před každou skialpinistickou túrou, ať už je jakákoliv, je dobré si zkontrolovat výstroj a výzbroj. A tady na Šumavě je taky důležitá další věc. To nám jistě potvrdí Adam Diviš z Národního parku Šumava. Tak vzhledem k tomu, že se nacházíme na území Národního parku a větší část území je pokrytá lesem, tak z toho vychází některá omezení. Turisté na skialpových lyžích by se měli pohybovat pouze po značených turistických trasách, pěších nebo lyžařských. Nevýjíždět do lesních porostů a pokud se při nástupu nebo při odchodu z trasy pohybujete po běžkařské upravené trase, tak pohybovat se tak, abyste ji neponičili. Abychom se neprovinili hned na začátku naší výpravy, musíme nejprve absolvovat pár desítek metrů po asfaltu a až pak nastoupit na červenou turistickou značku, která nás dovede k prvnímu cíli, na 1302 metrů nad mořem vyčnívající Třístoličník. Na louce kousek za nádražím už nasadíme pásy. V batohu dnes chybí lavinová výbava. Není potřeba, na Šumavě nejsou lavinové katastry. A navíc půjdeme po značených cestách, žádný volný terén, takže nebezpečí tohoto druhu nehrozí. Jediná nepříjemnost se snesla z oblaku. Slunce se lišácky usmívalo, ale vítr byl tak silný, že nás málem sfoukl zpátky do údolí. Jak jsme se už po několikáté sami přesvědčili, nevyzpytatelné počasí na horách dokáže nadělat při hřebenové túře pořádnou neplechu. Proto je třeba pokaždé, když vyrazíte na hřebeny, dbát pokynu a doporučení horské služby.
budeme dodržovat veškerá pravidla, pohyb po horách sebou určitá rizika přináší. No a pokud se, nedej bože, stane opravdu něco nepředpokládaného, měli bychom znát základy první pomoci. Jak určitě potvrdí lékař horské služby doktor Aleš Křiváček. Samostatný pohyb po horách je dobrý krok k tomu, aby si člověk uchoval 100% zdraví, nicméně i na horách se může něco stát. Jak všichni víme, tak do hor nesmíš nikdy sám a počasí na horách se mění každým okamžikem, takže kromě teplého náhradního prádla a něčemu proti dešti musí člověk sebou mít jak něco k pití, tak něco k jídlu. A je třeba sebou mít i základní vybavení, základní lékárničku. A v případě, že se něco stane, na co už nestačí, tak musí vědět, kam má volat. A to buď volat záchrannou službu 155, anebo na horách existuje jednotné číslo pro horskou službu 1210, která přes svůj dispečing zorganizuje záchrannou akci. A v případě, že se stane něco tak špatného, že člověk ztratí rozum a nepamatuje si ani, jak se jmenuje, tak je dobré vidět, že existuje aplikace Záchranka, kterou, když si před cestou do hor nahraje do telefonu, může kdekoliv aktivovat v případě nouze a stejný systém záchrany se rozjede bez jeho přímé spolupráce. Zásoby nám ještě nějaké zbyly, takže směle můžeme vyrazit dál. Po hřebeně na Trojmeznou a pak až na nejvyšší horu Šumavy na české a rakouské straně, na Plechy. Šumava zasahuje i na německé území. A právě tady, na Trojmezí, se hranice všech tří států potkávají. Další metry z celkových 21 kilometrů máme za sebou. Kromě něčeho vydatného do žaludku a náhradního oblečení nesmí v batohu chybět ani čelovka. Může se stát, že vás západ slunce na Plechím s výhledem na rudou září zalité Alpy prostě ukotví na místě a zpátky do Nové Pece pojedete jako my až v černočerné tmě. První den našeho šumavského putování je za námi, byl bohatý na slunce, na vítr, ale také na body. Pro sportovní klub Jedličkova ústavu Praha jsme dnes nazbírali prvních 407. Takže kulturu těla máme dneska za sebou, čeká nás ale ještě kultura ducha. Trocha historie nikdy neuškodí. Kor, když se podobně jako my ubytujete třeba stylově v bývalém statku Mauric, jehož zdi tady stojí už více než 400 let. Někdy na začátku 20. století objevili českobudějovičtí a další lyžaři Šumavu. Ta byla takovým rájem, kam se z těch Českých Budějovic, ale i z jiných míst jezdilo. Právě sem do Nové Pece pod Smrčinu, pod Plechy. Ale rok 1938, druhá světová válka, zastavila v podstatě jakýkoliv sport. A když se po roce 45 ti, kteří to organizovali, se snažili vrátit, tak rok 48 jim tomu zabránil. Ten předválečný ský klub Český Budějovicí mýval až 400 členů. Ti, kteří zůstali, tak pochopitelně na to Šumavu zase chtěli jezdit. Ono se jim třeba povedlo domluvit s Českými drahami, že jezdil speciální vlak z Budějovic, který jsem v sobotu vozil lidi, kteří potom přespali a v neděli vyrazili na kopec, jednou ho sjeli a pak zase mohli jet z domu. Někteří to stihli i víckrát. Je zajímavé, a nevím, jestli to všichni ví, ty závody, tak jak je známe dnes, závod ve sjezdu, závod ve slalomu, to je až druhá polovina 30. let, kdy se vlastně rozšiřují přesně takhle. Ale ty první závody od někdy od roku 1925 tady na Smrčině, to jsou závody, které mají, dejme tomu, 18 kilometrů délky, ale je to závod, který vede nahoru na kopec, někde po kopci a pak sjezd dolů. To jejich lyžování bylo možná tomu ski alpinismu nejvíc podobné, protože se na lyžích museli dostat na kopec a pak museli sjet na stejných lyží nazpátek. Ale byly tam kontrolní body, takže něco jako Dakar, ale na lyžích. První část začíná v Novém Údolí, odtud na Třístolíčník, přes Trojmeznou na Plechy a do Nové Pece. 21 kilometrů, převýšení 600 metrů, čas 5,5 hodiny.
Druhá část vede z Nové Pece přes Smrčinu a Hraničník a končí sjezdem po Koňské cestě do Nové Pece. 24 km, převýšení 700 metrů, čas 6 hodin. Druhý den zalehla Šumavu pořádná mlha. Trochu se oteplilo a sníh na tuhle změnu počasí doplatil. Stala se z něho pořádná vata. Když zvolíte správné lyže, jste v pohodě. Raději širší, aby vás hezky nadnášely. Šumavské hvozdy jsou nádherné a drsné. Myslím, že charakteristika ze serveru Českozemě příběhů je naprosto přesná. Život tu nikdy nebyl lehký. Jakoby nárok na pobyt v ráji musel být vždy vykoupen každodenní dřinou a životními dramaty. Zejména poslední dvě světové války znamenaly fatální změny. S nimi odešla stará Šumava i tradiční řemesla. Na kdysi nepřístupná místa se vracíme už víc jak čtvrt století, abychom se znovu pokusili poznat, co se tady vlastně odehrálo. Postupnými krůčky jsme dorazili až na vrchol Smrčiny, na horní stanici lyžařského areálu Hochwicht. A kdybychom si chtěli túru prodloužit, můžeme se mrknout i na tu dolní. Leží skoro o 400 výškových metrů níž. Ani náhodou, i tak to máme dneska celkem 24 km a 700 výškových metrů. Dáme jen malé občerstvení a po červené spěcháme na Hraničník. Pásy dolů, nasadit helmy a hurá do mlhy na dobrodružný sjezd. Tak dvoudenní putování máme za sebou. Za tu dobu jsme urazili přes 40 km a spálili, což mimochodem taky není údaj k zahození přes 5,5 tisíce kalorií. Poznali jsme krásy Šumavy, ale i její vrtkavost týkající se počasí a společně s dnešními 450 a jedním bodem jsme pro sportovní klub Jedličkova ústavu nazbírali celkem bodů 858. A protože jsme se rozhodli, že to vezmeme v podstatě od Šumavy k Tatrám, míříme do hor Krušných. Tak zase za týden. Skol? Skol.